A co je to? Jak dělá kuřátko? Jak dělá slepička? A kohoutek? A kravička? A prasátko? A kočička? Dělá. Kravička. Mňau. Zase kočička. Hav. Pejsek. Štěká. Malé děti. Trošku léká. B. Která? Ježíkovka. Pejsek. Kočička. Kudák. Kravička. Kdo nám dává vlnu? Ovečka. A kdo mlíčko? Kravička. Kravička. A kdo hlídá dům? Pejsek. A jak dělá koník?